Austrálie je neskutečná země a když jsem Filovi řekla, že nás místo pláží čeká 26 hodin jízdy do Rudého středu k posvátné hoře Uluru, moc nadšenej úplně nebyl. Moje jméno je Jana Šimková, alias The Bohemian Blondie, a jestli máte rádi cestování, tak nezapomeňte kliknout na odběr. Naše první zastávka je 12 apoštolů. Jsou to vápencové skály, které se formují díky erozi a počasí během posledních 200 milionů let. Za poslední roky se jich pár úplně rozpadlo, takže jich už není vidět 12, ale údajně příboj v budoucnu vytvoří nové skály s formováním útesů. Jdem se podívat, jak vypadají z pláže. Pláž je bohužel zavřena z důvodu sesuvu půdy. Když jsem na mapě našla, že budeme jen kousek od slavných vinic Barossa Valley, nemohli jsme se tu nezastavit. Bohužel jsme se nemohli zůstat na ochutnávku, i když, jak se znám, to už bychom pak nikam neodjeli. Krásné dobré ráno, vyrážíme na nákup. Tohle je totiž poslední větší město se supermarketem, kde můžeme nakoupit vodu a jídlo. Pak už nás čeká jen pustina. Aby toho nebylo málo, tak si nám porouchalo auto. Nám vydává nám nějaké zvuky, které vůbec nevíme, co znamenají a co s ním máme dělat, takže no, veselo. No, tak snad už je to v pořádku, mě se neptejte, co se tam stalo, já tomu nerozumím autům, ale údajně jsme v pořádku na to, aby jsme odjeli, tak uvidíme. Ale vypadá to, že zase jedem. Je to dobrý. Dneska máme za sebou 7 hodin jízdy a čeká nás zítra dalších 12. A zastavili jsme se na rychlou večeři s tímhle úžasným výhledem. Každé ráno pro mě musí začít zeleným čajem a profila kávou. Čeká nás stále 12 hodin jízdy v pustině. Tady kolem fakt nic není, ani signál. Tak jdeme na to, ať už jsme tam. Přibližujem, za chvilku tam doufujeme budem ještě pár kilometrů a ráno snad budem hodně blízko. Konečně jsme našli živé klokany a že jich tu je a neustále se nám snaží skákat do cesty. Musíme jet fakt opatrně, zlatý srnky, to vám teda řeknu. Poslední noc byla opravdu zajímavá, ti klokani byli fakt neskuteční.
V tuto chvíli jsme dorazili ke Katačuda, což je komplex 36 skalních vrcholů a je to naše poslední zastávka před Uluru. Tak se jdem podívat kolem. Katačuda je každopádně unikátní. Je to místo, které stojí navštívit, i když se nedá vylézt, ale je tady kolem spousta snecek, který můžete projít a prozkoumat tohleto místo. Se 6 hodin poté, ale jsme tady. Tak nakonec jsme se rozhodli, že vylezeme na Uluru, protože příští týden ho zavírají na pořád. Takže je to poslední šance, kdy se na ní dá vylézt. Čeká nás asi zhruba hodinový výstup a počasí je úžasné. Akorát ty mouchy. Zvládli jsme to, jsme na vrcholu. Každopádně to stálo za to. A ten výhled nahoru byl trošku strmej, tak jsem zvědavá, jak se půjde dolů. A příští týden Uluru vlastně zavírají a nebude už nikdo moc udělat výšlap nad Uluru, tak jsme to o chvilku zvládli. A každopádně ten výhled a ta zkušenost stála za to. Musím říct, že cesta dolů byla o něco horší než nahoru, hlavně díky mému strachu z výšek. A jsou tady zase všade mouchy, ale každopádně to stálo za to, byl to úžasný zážitek. A ježišmarja, byl to úžasný zážitek a jsem hrozně ráda, že jsme to stihli, než Uluru zavřeli. Podle mě těch 26 hodin cesty stálo za to. Pokud nechcete cestovat 26 hodin v autě, a můžete letět do Alice Springs a následně z Alice Springs navštívit Uluru pouze i třeba na víkend. Podle mě tohle místo je tak trošku jak z Marzu a je úplně jiný, úplně unikátní. A pro mě vylézt na Uluru byl naprosto neskutečný zážitek. Musím říct, že tohle je skoro jako ráj pro mě, kromě těch much. Ty mě teda neskutečně vytáčí.